Třeštění, negace a strachu v souvislosti s pandemií je všude kolem až, ale tento příspěvek je veskrze pozitivní. Je o tom, jak mladí lidé nezištně pomáhají, bez ohledu na své pohodlí a svůj prospěch. Kdo by ještě před pár týdny řekl, že zrovna Písecký dům dětí a mládeže se stane jedním z významných dodavatelů ochranných pomůcek ve městě. Kromě celé řady jiných vzdělávacích a zájmových kroužků, zde totiž působí kroužek 3D tisku, kde vznikl nápad zkusit vytisknout ochranné štíty. Ty jsou v těchto dnech velmi žádanou komoditou, samozřejmě hned vedle roušek. Dům dětí a mládeže je příspěvková organizace a tudíž výroba probíhá díky materiálním a finančním darům. Výsledky své záslužné a respektování hodné činnosti rozdávají zdarma těm, kteří je potřebují nejvíce. Ten prvotní nápad je od pana Průši z Průša.cz, který vyrábí 3D tiskárny a vzhledem k tomu, že má velikánskou farmu na tisk těch 3D tiskáren samotných, tak chtěl pomoct. A dal do světa ten samotný G-code, to znamená ten model, který se dá tisknout kdekoliv na světě, víceméně na jakýkoliv tiskárně. A samozřejmě to prosáklo do médií, takže jsme si toho všimli taky. A protože kolegyně už se zapojili předtím šitím nějakých roušek, což my neumíme, tak a tiskárny tu byly, tak jsme to vyzkoušeli, že to dokážeme tisknout. Domluvili jsme se s panem ředitelem, že můžeme z těch zbytků začít tisknout. A začali jsme. Nejdříve se tisklo z materiálu, na který se složili sami zaměstnanci Domu dětí a mládeže Písek. A tak se vyrobila první série štítů, která se po rozdání setkala s mimořádným zájmem, zejména mezi zdravotníky. To bylo velikou motivací k tomu začít schánět další materiál, ale hlavně finance na jeho pořízení. Pánové svůj počin umístili na sociální sítě. Materiální a finanční dárci pak na sebe nenechali dlouho čekat. Musíme určitě poděkovat všem těm, kteří nás teda obdarovali. Což je tyhle plastovou folie, darovala celá Katka Marková z KM Produkt, která do toho normálně balí svoje výrobky, který vyrábí. Kus nám darovala paní Světlana Vacková, která má tady reklamní agenturu v Písku. Pan Vít Žíla, který tady má 3D tisk, tak ten s náma tisne taky, že nám občas donese to, co mu zbývá, jakoby ty štíty, takže nám vytiskne pár těch, my to dáme dohromady a expedujeme to dál. A určitě největší dík patří za paní Havránkovi, s panem Havránkem, který nám darovali peníze na nákup těch věcí, co prostě darovat jakoby nejdou, musí se to koupit čistý od někať. Takže za to určitě velký dík. Už jsou to téměř 2 týdny, co zde v Píseckém domě dětí a mládeže jede tisk komponentů pro výrobu ochranných štítů. 3D tiskárny jedou non-stop a k dnešnímu dni se počet vyrobených štítů blíží 300 kusů. Ty byly zdarma rozdány všem, kteří je nyní potřebují nejvíce, tedy zdravotníkům, záchranářům a policistům. A jak taková výroba vypadá v praxi? Výrobce 3D tiskáren Průša Research vyhodil model toho samotného štítu, jak by měl vypadat, a dalo k dispozici všem v podstatě lidem na světě, aby si ten model mohli stáhnout a sami vytisknout na svoji 3D tiskárně. To jsou díly, které nám teda pak padají, nebo které loupeme z té samotné 3D tiskárny. To je ten plast, který teda sundáváme. Pak následně je potřeba si teda zajistit to plexisklo nebo tu folii, která teda je hlavní částí toho štítu, která opravdu teda chrání, a je potřeba ji nějakým způsobem nařezat, takže využili jsme právě pomůcky tady Domu dětí a mládeže v Písku, konkrétně plotry, s kterými normálně se jako vyřezává papír, takže jsme tam zkusili upnout tu folii a začít nějakým způsobem ve velkým řezat tyhle ty štíty pro tu finální kompletaci. Poslední díl je vlastně knoflíková guma, která se dá dnes už teda moc nedá zakoupit, která má po 2-3 cm dírku, takže to dokážete napasovat na jakoukoliv velikost hlavy a máte ten finální produkt sestavený k dispozici. Samozřejmě se musí vždycky dezinfikovat, funguje na to normální izopropyl alkohol, protože tohle je petková folie. Na závěr už jen pár čísel a dat. Výroba jednoho rámu, to jsou ty oranžové části štítu, trvá asi 2 hodiny. Tyto 3D tiskárny pracují poměrně efektivně a vytisknou něco mezi 24 až 30 štíty za 24 hodin. Na pozdně odpolední, večerní a noční směny dohlíží webkamera. Není divu, vždyť to tu mají pod palcem ajťáci a zdejší 3D tiskárny jsou prý velmi kvalitní a spolehlivé. Tiskárny naprogramují tak, aby každá vytiskla během 12 hodin kolem 8 kusů rámu. Jednou denně, jak se zde říká, rámy z tiskárny vyloupnou a založí se další várka. Rámy se pak zkompletují s PET folií, osadí gumičkou a ochranný štít je hotový.
pak je už zbývá jen uložit do přepravky a vyslat ke svému majiteli.